Ahoj, já vás moc vítám u dnešního videa, ve kterém bych vám chtěla představit produkty, které najdete na mém e-shopu. E-shop tady bude otevřený již zítra 6. listopadu a jak už jsem zmiňovala, bohužel bude otevřený jenom prvních 10 dní, protože potom budu mimo Japonsko. Takže to teď otevřeme takhle, kde by na zkoušku, vidíme, jak to všechno půjde. A potom od ledna už by to teda bylo normálně, jak tady budeme zpátky. Já jsem si dnes vzala na sebe takový tematický outfit trošku. To takové kimono sáčko, které mám z japonského second handu a hrozně se mi líbilo. Takže v tom budu natáčet nějaký japonský content třeba. Tak, abych to nezdržovala, jdeme rovnou na to. Já začnu první věcí, se které mám asi úplně největší radost. Protože jsou to tyto handmade kimono taštičky. Já už jsem je vám ukazovala, už jsem zmiňovala kdysi v nějakém vlogu, kdy jsme přiletěli do Česka, že už teda jsou ušité. Jsou ušité mojí kamarádkou Japonkou a jsou ušité z obi pásu. Obi pás je taková část kimona, kterou nosíte vlastně na kimonu. Oni mají různé designy, prostě se nosí podle toho, co se jako k tomu kimonu hodí, co se komu líbí. Většina z nich teda budou mít zlaté detaily, jako takhle zlatý zip. A miluju je. Já sama používám dvě momentálně. Jednu mám na kosmetiku a jednu mám takhle jako na cestování, ve které třeba mám šperky. Co je na nich unikátní, je to, že budou vždy dostupné po 4 kusech maximálně. To znamená jeden design po 4 kusech. Uvidíte to na e-shopu, uvidíte, kolik ještě tam zbývá, protože ten obi pás, když jsme to počítali, tak jde z něho ušít maximálně 4 nebo 5 kimono taštiček v téhle velikosti. A já jsem chtěla něco tak jako akorát, aby se to třeba dalo použít i na nějaké skincare produkty, aby to nebylo zase úplně malinký. Máme různé designy, začínáme touhle pěticí, takováhle jednodušší, v takové kdyby světlé lososové barvě, pak takováhle, která má i nějaké trošku takové růžové odlesky, potom taková hodně zlatá s oranžovými odlesky a takováhle zlatá zase jak kdyby s takovými tvary vějířů, dejme tomu. Kromě kosmetických taštiček tam také najdete originální různé kimono doplňky. Tyhle už nejsou handmade, ty nejsou ručně šité, jsou kupované v japonských secondhandech, ale vybírám to tak, aby byly čisté, nepoškozené, bez vady, aby fakt vypadaly jako úplně nové. Tím, že jsou teda vybírány v tom secondhandu, tak jsou to originální kousky, které budou jenom po jednom kuse na e-shopu, takže tam jako pokud chcete nějaký ulovit, tak si musíte dávat pozor, musíte si to hlídat, nebo já třeba případně můžu vždycky někde na Instagram dát, že jako zrovna jsem přidala tohle a tohle, ať víte. Můžete to využít na cokoliv, klidně si do toho zase můžete dávat nějaké skincare produkty, kosmetiku, cokoliv chcete. Tímhle teda začneme s těmi kimono produkty, postupně potom v lednu přidám další věci a budou mít ty produkty taky mou značku. Momentálně jsou teda bez značky, ale já už jsem na svém druhém Instagramu zmiňovala, jakou značku mám v plánu, jestli se vám to líbí a měla jsem vlastně všechny ohlasy na to byly pozitivní, že se vám to líbí, takže to vám představím ještě potom později a to logo bude jako minimální, nechci nic velkého, bude to takhle na tom štítku třeba. Plus samozřejmě teda potom další ty kimono produkty, které máme v plánu vyrábět. To je teda z kategorie, dejme tomu, doplňky. Nyní vám ukážu něco z kategorie domov, kde najdete nějaké japonské zvonkohry. Tentokrát začínáme třemi vzory, tím, že teda tyhle budou dostupné po více kusech. Tam se jako nemusíte úplně nějak bát, že jsou to nějaké originální kousky, ne, tam máme možnost jich prostě dodat tolik, kolik bude potřeba. Každý má jinačí zvuk. Tohle je tento, potom takovýhle, a takový v modré barvě, ten je to. Zvonkohry si můžete zavěsit kam chcete, klidně ven, abyste slyšeli ten zvuk, když fouká vítr. Musí to být ale venku, můžete to mít klidně pověšené kdekoliv doma, kde se vám to líbí. A z kategorie domov tady mám ještě 4 další produkty. První je Hinoki Aroma Olejček.
Hinoki je japonský cypřiš a je to taková krásná přírodní vůně stromů nebo lesů. Já už jsem vám ukazovala v nějakém videu, že používám takový jako difuzér z hinoki. Má totiž protizánětlivé antibakteriální účinky a mě ta vůně je opravdu příjemná, mám ji moc ráda. A mám teďkom i difuzér přímo jako do zapojení do elektriky, takže mám v plánu to vždycky pár kapek nakapat a nechat zapnuté pár hodinek. Tenhle teda má takový nádherný minimalistický design. Všechny v podstatě ty produkty, které jsem vybírala na e-shop, jsou takhle jako i vizuálně hezké. Já mám ráda takový minimalistický, čistý design a taky produkty, které mají jako přírodní v sobě ingredience. Neříkám, že je to všechno jako nějaké toxic free produkty, to ne, ale snažila jsem se vybírat tak, aby to pořád bylo spíš na té přírodní báze. Některé produkty, třeba od té značky Akomi a Tokio, což vám ukážu, tak ty jsou fakt jako přírodní, tam prostě nejsou žádné barviva, žádné parfumace, žádné minerální oleje a tak dále. Takže tohle je Hinoki esenciální olejček. A vy ho zároveň můžete použít i právě s dalším produktem, to už je Akomi a Tokio. Je to takový cypřišový aroma blok, který vy můžete zavěsit. On má v sobě ještě takovou, je to zabaleno v takové ještě extra síťce, kterou vy si můžete kdekoliv zavěsit doma. A když si na to nakapete ten olejček, nebo jakýkoliv olejček, jaký máte rádi, tak vám to krásně provoní prostor. Opět to má zase ty antibakteriální protizánětlivé účinky, že to jsou takové větší kostky, tyhle jsou levnější. Co je o něco málo drahší, jsou tyhle potom cypřišové aroma cubes, se jmenují, ty jsou takové malilinké. Zase tam v tom balení ještě extra sáček, do kterého právě vy ty kostičky si nasypete a zavisíte kdekoliv chcete. Když ta vůně už vyprchá, tak zase můžete použít nějaký aroma olejček svůj vlastní, kteroukoliv vůni máte rádi, nakapat pár kapek a nechat to zase prostě takhle provonit třeba jinak, jinačí vůní. Takže i když vám už potom to nějak nevoní tím cypřišem, tak můžete dále používat s esenciálním olejčkem dle vašich preferencí. A ještě jeden věc Hinoki je tenhle cypřišový spray. Takový jak kdyby deodorant do prostoru nebo klidně i na povlaky polštářů, na povlečení. Zase je to na přírodní bázi, je tam fakt jenom ten cypřiš, ale je 300 ml, když můžete si to nastříkat kdekoliv chcete. Já myslím, že tohle je z kategorie domov vše prozatím. No a teď ještě kategorie možná opět domov nebo domov pomlčka jídlo nebo vaření nebo něco takového, kde najdete teda od Akomi a Tokio tuhle krabičku na oběd. Je vyrobená z bambusového dřeva. A je teda dishwasher safe, takže bezpečná na použití do myčky. To se mi hrozně k tomu líbí je, tohle teda nenajdete dohromady. Pokud byste měli zájem i o tuhle taštičku, tak ta je k zakoupení zvlášť. Je to takový japonský styl vázání bento boxu. Je velmi jednoduché, takhle to vlastně vložíte a uděláte uzlík. A vypadá to krásně, mně se to hrozně moc líbí. A co k tomu ještě potom si můžete klidně dokoupit, jsou i hůlky, které mají obal. Vy v tom tady vidíte vlastně takhle kryt, takže jsou udržovány v čistotě, nejen předtím, než začnete jíst, aby se vám to někde neotíralo o něco, ale taky po jídle, že se vám potom nepošpiní nic. Je takový set, jako, ale říkám, nekupuje se to dohromady, ale všechny tyhle tři věci jsou teda na e-shopu zvlášť. No a teď už jdeme k té kategorii krása. Krása a možná ještě zdraví, bych řekla. Začnu rovnou produktem, který se týká spíš toho zdraví, protože jsou to tyhle okinavské minerály. Já už jsem to taky v nějakém videu ukazovala, že to používám, dávám vždycky takový malinký. Je to teda takovéhle balení, takový sáček a v tom najdete malinké tyhle pytlíčky, kde jsou právě ty minerály. A vy tuhle malinkou, jak kdyby tuhle malinkou
malilinký sáček si můžete hodit kamkoliv chcete, doporučuji tady hlavně do vody, že si třeba napustíte velkou karafu s vodou, do toho si dáte ten malý pytlíček s minerály, necháte to tam celý den, popijete tu vodu a získáváte tak ty benefity, ty minerály do těla. Ale má to plno dalších využití, doporučuji tady klidně i při umývání zeleniny nebo ovoce, dá to i do rýže na vaření, nebo když vaříte zeleninu, klidně to tam šoupnout. Potom taky do jiných nápojů, do vany třeba. Tady doporučuji i pro jako mazlíčky, třeba pro pejsky do vody, do kytek. Je to bezpečné jak pro těhotné ženy, tak pro děti. Tady potom máte všech celý ten jak kdyby popis těch minerálů, co to všechno obsahuje. Teď už teda přejdeme k té oblasti krása, ty beauty produkty. Momentálně vám teď nemůžu úplně ukázat všechny produkty, které tam budou od značky Riu Spa, ale vy už jste mě slyšeli i viděli mluvit o těchto produktech, že jsem je dlouhou dobu používala, mám je stále ráda, pořád ještě vlastně nějaké zbytky mám. A nebude tam teda celá nabídka Riu Spa, budou tam produkty, které mám osobně já vyzkoušené, které mám ráda a které jsou podle mě takové jako nejzajímavější. Budou tam produkty na vlasy, šampon, kondicionér vlastně z Kuča. Kuča je takové to okinavské mořské bahno, které krásně vyčistí pokožku, vyčistí vlasy. A potom tam bude i olejček do vlasů a sérum na podporu růstu vlasů. A potom tam bude taková ta Kuča, to bahno na pleť, které se doporučuje používat například jednou za týden, aby se vám krásně ta pleť zase jako ještě extra vyčistila a odstranila všechny nečistoty z té pleti. Potom tam budou další produkty jako lotion, krém, čistící pěna, zase z té řady Umibudo, což je ta okinavská super potravina. Takové to mořské hrozno se tomu říká, má to plno antioxidantů, minerálů, vitamínů. A tuhle řadu mám já osobně nejradši, jsou tam i nějaké potom masky na pleť. Takže se na to mrkněte tam, prosím. Od značky PDC Wafood Made, tam najdete tyhle Sake Kasu masky na obličej. Platinkové, je jich tam 10 kusů, já už jsem o Sake Kasu taky mockrát mluvila i na svém druhém Instagramu, že mi to přijde jako takový number one beauty, Japanese beauty secret, takové japonské tajemství krásy. Sake Kasu je takový jako odpad při výrobě sake. Sake je japonský rýžový alkoholický nápoj a z toho, když to vyrábí, tak pak vzniká taková tuhá bílá hmota a to je to Sake Kasu. A oni v laboratořích nebo i během toho procesu zjistili, že ti pracovníci mají hebunkou, hladkou kůži, hydratovanou a potom to dál zkoumali a zjistili teda, že Sake Kasu má skvělé účinky na pleť. Dodávají jas, rozjasní tu pleť, hydratujou, zjemní. Se začaly používat do různých kosmetických přípravků. Tady je jeden produkt s tím Sake Kasu. Od téhle značky momentálně jenom teda tohle, ale od ledna tam bych chtěla ještě přidat potom něco. Tím bych chtěla přejít na značku Akomea Tokyo, která má několik řad a já jsem pro e-shop vybrala dvě řady. První je ze Sake Kasu, protože prostě Sake Kasu miluju a věřím na ty skvělé účinky. Najdete tam plno produktů i do koupele. Tohle je sůl do koupele ze Sake Kasu, teda 600 gramů, ale myslím, že tam je k dispozici i menší balení, že třeba na dvě použití, takže můžete třeba klidně první vyzkoušet to menší a potom, když vám to bude sedět, je to takové, nemá to žádnou fakt jako parfumaci. Já bych vám teda mohla, to se všechno dozvíte na tom e-shopu, klidně si tam můžete přečíst o těch produktech, o té značce, ale možná bych vám mohla teďkom přibližně říct. Je to teda epsomská sůl se Sake Kasu. To vyrobené z hluboké mořské vody, bohaté na minerály u pobřeží ostrova Joron v Japonsku. Tato sůl obsahuje vápník, hořčík, draslík a další stopové minerály, plus samozřejmě teda to Sake Kasu. Produkty nebo to Sake Kasu vyrábí v takovém sake pivovaru, dejme tomu, v Izumibashi, který byl založen v roce 1957. Obsahuje také kyselinu hyaluronovou, derivát vitamínu C, takže to je teda první produkt. Druhý produkt od téhle řady je Sake Kasu Body Scrub neboli peeling na tělo. Opět stejné ingredience,
teda není tam ta epsomská sůl, ale je tam teda to sake kasu, které dodávají té pokožce hydrataci, hebkost. Samozřejmě tím, že je to peeling, tak vám krásně tu pokožku zjemní, odstraní ty odumřelé buňky, kožní buňky. Je fakt nádherný, takový čistý, minimalistický design. Na mě to tak všechno působí jako čistě, že mám takový klid na duši, že je to tak jako hezky minimalistické. Z téhle řady tam najdete potom i produkty na pleť, je to čistící olejček, takže skvělý na vyčištění buď SPF-ka nebo make-upu jako první krok. A potom samozřejmě je dobrý vyčistit tu pleť ještě jako pěnou nebo nějakým krémem, takže tohle je sake kasu face wash. Já to momentálně používám a je to úžasné, já mám z toho strašnou radost, protože ta pleť není vůbec podrážděná, hodí se fakt, to má přírodní ty látky, hodí se to, na e-shopu budete mít i seznam ingrediencí samozřejmě u každého produktu. Tím, že jsem mývala citlivou pleť, tak jsem jako hodně taková ostražita, co se týče různých produktů, ale tohle vám můžu jako s klidem říct, že je úplně bez problému, nedráždí to pleť, krásně jako to zanechává takovou hebonkou tu pleť, nemám pocit vysušení, olejček na suchou pleť. První vlastně si to jako masírujete, potom přidáte trošku vody a ještě byste to měli jako tou vodou právě dále masírovat, protože tenhle krok vám vlastně zajistí to, že se vyčistí všechny ty nečistoty na pleti po make-upu nebo SPF-ku. A potom teda druhý krok je ten face wash. Jakmile se vyčistíte pleť, tak pak ještě do vlhké pleti se dává lotion, tohle opět sake kasu lotion, takovou krásnou barvu toho sake kasu. Takže to dobrý trošku promíchat před použitím do pleti, takhle lehce vklepat na vlhkou pleť. A krém je tam teda taky, já teďkom ještě zatím krém nemám. On má takovou gelovou konzistenci, takže není to nic hutného, je to takový jemný gelový krém, který teda na e-shopu bude k dispozici taky. Ale co já vám můžu ukázat ještě z také kasu olejček a ten zatím je úžasný, taky jsem z něho nadšená, používám ho momentálně vlastně místo i krému třeba, takže si dám lotion a pak si dám olejček, taky trošku ještě třeba do vlhčí pleti a za mě skvělý, krásně mi zanechá tu pleť takovou hydratovanou a heboučkou. Posledním krokem v této řadě je sake kasu face pack, takže taková maska, pokud nechcete používat platinkové masky, to je z ekologického hlediska trošku lepší, pytličku takhle trošku dáte na tu pleť, necháte 5-10 minut působit, doporučení je tam nějaký jednou za týden. Najdete tam od téhle značky, ale i taky platinkové masky, najdete tam tuhle Jelly Essential Face Mask, tyhle budou v balení po třech, má to takový krásný obal a tam najdete teda tři. A je to takové, tady tam má takovou jako žele texturu, je taková hodně hutná a z těch všech masek platinkových od téhle značky nejdražší, protože má fakt ty ingredience v sobě a ty séra jako největší množství. Tady ta obsahuje 45% fermentované rýže a potom po jednom kuse najdete i tuhle Hyogo Mai a Kyoto Sake Kasu, takže zase se sake kasu plus hnědé rýže. A jenom vám chci říct, tahle využívá přírodní extrakt z rýže prefektury Hyogo, proto se jmenuje Hyogo Mai, a extrakt z kalu sake v Kyoto. A mají tu organickou certifikaci JAS. A neobsahuje to pesticidy, nepoužívají žádné pesticidy při pěstování rýže. Všechny ty masky mají hydratační účinek na pleť a vytváří jasnou, čistou, hladkou pleť. Taky tam mají, tak to je. Tam mají zase využívá výtažek z purpurově hnědých rýžových otrub, který se získává z rýže pěstované v prefektuře Akita. Je bohatý na fialovo-černé pigmenty. Ten extrakt z těch fialovo-hnědých rýžových otrub se liší od extraktu z bílých rýžových otrub. Otrub, protože obsahuje hojné fialovo-černé pigmenty, které dodávají pokožce extra hydrataci a pevnost. Mask, která kromě těch 45% fermentované rýže obsahuje další různé skvělé věci pro pleť, to si všechno prosím přečtěte tam. Tři druhy rostlinných složek, extrakt z listů borůvky, extrakt z kivy, extrakt z květů
arniky, takže i nějaký heřmánek, takže všechno tam mám popsáno, všechno jsem to vlastně překládala. Tohle není z Akomea Tokio vše, protože oni mají ještě další dvě řady. Já jsem ještě vybrala jednu řadu, což je fermentovaná hnědá rýže. Z téhle řady tam najdete dva produkty, je to opět facial wash, takže čistič na pleť. Teď bych vám chtěla přečíst ty benefity fermentované hnědé rýže. Podporuje funkci kožní bariéry sílou rýže a fermentace. Využívá rýžové moromy kaly vyrobené přiráním kvasnic a koji do fermentované organické hnědé rýže, které jsou pěstované na polích v Ošu City. Vysokou hydratační sílu, vysoký retenční efekt kyseliny hyaluronové obsažený v rýžových kalech moromy, zlepšuje texturu pokožky, podporuje bariérovou funkci, obsahuje keramidy, 16 druhů volných aminokyselin, které jsou nezbytné pro hydrataci pokožky. Ropných povrchově aktivních látek, minerálních olejů, syntetických barev, parabenu, silikonu, alkoholu a složek živočišného původu. Zase mají tu získanou organickou certifikaci, je to vyráběné ta rýže bez pesticidů. A potom takový all-in-one gelový krém. Jako mléčný gel, který obsahuje extrakt z fermentované rýže, zanechává pokožku jemnou a hladkou. Opět není to nic hutného, takže kdo máte rádi takové jemnější, lehčí textury a krémy, tak bude skvělý. Má takovou krásnou jako svěží vůni, ale nic výrazného. Ale i přesto, že je to takové jako jemnější, nebo taková jako spíše gelová ta textura, tak pořád mám pocit, že nádherně něčím je i takový hutný. Jako mám pocit, že ta pleť je, ta pokožka krásně zůstává taková jako napapaná a takže tohle chci teďkom taky začít používat. Tady ještě teda to menší balení té koupelové soli z Hinoki. Tohle už by bylo od Akomea Tokio teda momentálně vše. Ještě tady mám dvě značky. Jedna je Nifu. Pokud jste viděli můj minulý říjnový vlog, tak jste viděli, že jsem tam byla v jednom salonu Nifu, který používá opět Hinoki, takový cipřišovou hlínu, do které vás zahrabou. A oni tam mají taky k dispozici různé produkty. Mně se tam zalíbil Hinoki sůl do koupele, takže tam najdete na e-shopu tohle balení. Je to přírodní esenciální olej extrahovaný z cipřiše, svěží vůní, se kterou se budete cítit jako v hlubokém lese. Neobsahuje žádné jiné přísady, jako jsou syntetické vůně. Teda pěstované v oblasti Yoshino v prefektuře Nara. Zabraňuje vysoušení pokožky, udržuje vlhkost pokožky a její bariérovou funkci a po koupeli vlastně zůstává to tělo i po delší dobu teplé. Prostě má to takové dlouhodobý účinek na to tělo. Píšou, že se použít jako tělový peeling, takže klidně to můžete udělat jako masáž i s tím. Taková drahší věc od téhle značky je Enzym Bath Essence. Je to taková esence koupelová s enzymy. Fermentační horká lázeň Nifu, kterou můžete provádět každý den v pohodlí vašeho domova. Obsahuje kvasnice, koji extrakt z pivovaru se smíchá s horkou vodou. Rozpustí se a zanechává pokožku hladkou a hydratovanou. Obsahuje tři druhy fermentovaných surovin. Obsahuje cipřiš, rýžové otruby, fermentovaný extrakt, olej z rýžových otrub, olej z rýžových klíčků. A píšou tam, že je to jako koupel v kosmetickém séru, protože ono to, tu pokožku udržuje hebkou, hydratovanou po dlouhou dobu po té koupeli. Podporuje tu bariéru pokožky. A je to doporučeno pro udržování té pokožky zdravé, bohaté na aminokyseliny, vitamíny a minerály. Doporučuji se přidávat jeden uzávěr téhle esence do horké vody. Dobře promíchat, vypadá to, já jsem vám to zapomněla ukázat, vypadá to teda takto, takže jeden ten uzávěr přidáte do vody, promícháte. Potom ještě, to už jsem vám taky ukazovala v nějakém vlogu, že používám jednou třeba dvakrát za týden, je sake, kasu a rice bran, takže rýžové otruby se sake, kasu, je to úplně přírodní čistič na pleť, který teda, je to takový kdyby prášek, který vy si smícháte trošku s vodou, rozetřete a ona vám z toho vznikne taková hnědá pasta. Pokud přidáte méně vody, tak to může být jako takový peeling,
A pokud přidáte více vody, tak to zase je hodně jemňoučké. Face wash, takový čistič na pleť, bez žádných jiných drsnějších, bez jako drsnější nějaké textury. A tohle vydrží podle mě za mě dlouhou dobu, já už to mám taky pěkně dlouhou dobu. Nepoužívám to každý den, klidně to můžete používat každý den. Místo prostě jako běžného čističe na pleť. Obsahuje velké množství živin, včetně vlákniny, vitaminů, minerálů, důkladně odstraňuje nečistoty z porů, poskytuje lesklou, hladkou texturu pokožky. Opravdu můžu potvrdit, že ta pokožka je potom použít opravdu hebonka, hladionka a myslím si, že to je super produkt přírodní. A z kategorie teda zdraví tam bude ještě tenhle organický matcha prášek, který já používám, už mám tenhle skoro vypotřebovaný, já si doma dělám maču jednu za den, možná někdy víckrát. Já vím, že u nás určitě je k dostání plno matcha prášku nebo kdekoliv na internetu, ale chtěla jsem tam prostě přidat to, co používám já, který mám ráda a který vím, že je organický a bez různých jako nějakých dalších přídavků. To myslím, že už je vše. Koukám, jestli jsem vám něco nezapomněla ukázat. Ledna bych potom přidala postupně další věci, které mám v plánu ještě prodávat. Ještě jsem vlastně chtěla říct, že těch prvních 10 dní, co teď bude e-shop otevřený, než ho jako kdyby přeruším, protože poletíme pryč, tak k nákupu dostanete každý dáreček. Nebudu vám říkat jaký, ale mám něco pro vás připravené. Za poděkování za vaši podporu, opravdu si toho moc vážím. Budu ráda i za vaše recenze, pokud mi třeba napíšete, jak se vám produkt líbí, jestli na sobě vidíte nějaké benefity toho, nebo třeba něco budete sdílet. Takže teda zítra 6. listopadu ještě tady potom přidám link na ten e-shop a můžete vybírat, nakupovat a já doufám, že budete se všemi produkty spokojení. Mějte se moc krásně.